to jakoby vědomá práce s myšlenkama, jo, to znamená uvědomit si, tak na co teď myslím, protože když už řekneš nestresuj se, tak na co myslím na stres. Mozek funguje jako reflektor, který rozsvítíš ve tmě a když rozsvítíš ten reflektor na něco, tak on se tím zaobírá, proto mozek neumí dělat ne. Takže já když řeknu nestresuj se, tak je to úplně jako kdybych řekla stresuj se. Protože sebe naplňující se proroctví víme, že funguje přesně ve všech, jak říkáš, ve všech doménách. A pak ti někdo řekne, nemáš hudební sluch. A A ty hotovo. si říkáš, asi nemám hudební sluch. A už si nikdy nezaspíváš. A nebo přesně Přesně. Přesně. Já tomu říkám drobný prokletí, jo, který nám to okolí jako někde nenápadně dá někomu řeknou, hele, můj tady Pepíček, on je takový introvert. Tak Pepíček říká, jo, tak A už já je budu introvert. chodit mezi lidi. A už je introvert, no. Už je introvert, no. Jako nemůžeš. Ale co můžeš třeba? Ty kognitivní věci ty už můžeš ovlivňovat. Třeba například nejlepší věc, kterou můžeš udělat, že můžeš ovlivňovat svůj dech. My když decháme rychle, dokonce to děláme při mluvení, při spaní, nebo když kašleme, anebo když pláčeme, tak náš mozek používá jiný centrum, který umí dechat nejenom rytmicky nádech, výdech, ale takový dvojitý nádech a výdech. Jo? Dvojitý nádech a výdech. A teď se zjistilo, že třeba tohle je nejrychlejší cesta k uklidnění, třeba když seš ve stresu. Jednou tam přišlo téma smrt. A já jsem se tématem smrt zaobírala fakt asi rok. A já jsem prostě došla, já jsem si na konci toho pak, a pak to téma mě opustilo tím, že jsem si dovolila udělat, já jsem se strašně bála, si udělat meditaci na umírání, jakože umíral. A jsem si říkala, já se ale bojím, protože vím, že mozek věří obrazům a představám, tak jsem si říkala, hele, OK, tak mozku, nevěř tomu, není to o tom, že chci umřít, jdu tam jenom na výlet a chci se tam na to jenom podívat, jo. Ahoj přátelé, vítejte u dalšího rozhovoru Deep Talks, dneska s Jankou Chudlíkovou. Ahoj Janko, vítám tě. Já jsem v Tyraně, Janka je v Praze a úplně v úvodu, na konci tohle rozhovoru dostanete malý dárek a to bude sleva na 10 osobně rozvojových knížek od Audiotéky. Takže na konci bude malý dárek, ale teďka představím Janku. Janka dělá velmi podobné věci, co já, věnuje se osobnímu rozvoji, dokonce jsme ji měli jako speakera na naší poslední konferenci Osobní růst, což mimochodem bylo super, díky za to. Já taky, za pozvání. A já začnu rovnou tématem, který teďka je strašně zásadní, a to, jak lépe zvládat krize, jak lépe zvládat vůbec tu dobu koronovou. Co bys dala za nejlepší tipy lidem, kteří nás poslouchají? No, tak ty Petře sám taky máš, dokonce jsem se koukla i přednášku nebo kurz o nastavení mysli. Já vlastně taky, dokonce paradoxně, víš, co je sranda, že někdy, když dva lidi dělají to též, tak dojdou ke stejnému poznání, jo? Nebo, a pak si řekneš, ty, jako, ale to už jsem zažila třeba i, že jsem si pustila nějakého světového autora, něčeho, a já k tomu došla tady někde v Praze sama taky, takže je to hodně o nastavení mysli. A já se zajímám asi teď 11, 12 let o neurovědu a vlastně pracuju s tím, jak si jakoby hacknout ten mozek a vlastně, že musíš vědět, jak funguje ta mysl a ten mozek a díky tomu máš větší motivaci se sebou nějak pracovat. A prostě je to o tom zase, hele, všichni vědí, že ve stresu se zvyšuje kortizol, adrenalin, ale málo kdo ví, že se snižuje serotonin a oxytocin, což jsou vlastně takový ty dobrý hormony, oxytocin, láska, přijetí, lidská sounáležitost a serotonin, hormon štěstí. A to málo kdo ví, že ve stresu se tyhle vypínají. Hele, ono to má úplnou logiku, protože když by si ve stresu dělal chachachachachachy, tak už jsi mrtvej, protože stres organismus vyhodnocuje vždy. Ať je to domnělý stres nebo skutečný stres, že jde o život. Takže on ti vždycky udělá tady tu biochemickou polívku, ti zamíchá, vždycky. Jo? A proč jde dolů oxytocin? No, protože kdybych brala ohled na druhý, tak nezachráním sebe. Takže ta příroda z nás krátkodobě sama přirozeně dělá sobce. A jak nám jde nahoru adrenalin, kortizol, což ví každý, tak my všichni víme, že kortizol vlastně bourá imunitní systém, poškozuje doslova imunitní systém. Takže já bych chtěla jenom říct, že to je celý o nastavení mysli, protože když už jen myslím na blbý věci, na všechno, co se strašného může stát, dokonce projektuju scénáře, které ještě ani neexistují, tak vlastně žiju v tom stresu, míchám si tenhle biologický koktejl a vlastně už si dělám strašně zle a vlastně mi jde nahoru kortizol a já si poškozuji imunitní systém. To jsem udělala takový neurovědní okénko, takže overall, prostě celkově je to o nastavení mysli, o tom přijmout ten problém, nedělat, že neexistuje, ale zaměřit se na to řešení, zaměřit se na to dobře, co udělám, když třeba ztratím práci.
Teď už zase jsou dva typy lidí, který už teď jim to došlo, tak si ji našli. Jo, tak už ji hledají. A ty, který čekají, že to nějak dopadne a že se to vrátí do starých kolejí, no to si myslím, že je úplný bláznoství myslet si, že se to vrátí do starých kolejí. A pokud, no nevrátí, protože to bude trvat roky a za ty roky budeme zase někde jinde. Jo? Takže já si myslím, že to je celý o nastavení mysli, o tom volit si, který informace si k sobě pustím, jaký lidi mám kolem sebe, jak se k tomu postavím já, jak říká, že jo, Viktor Emil Frankl, že nemůžeš si vybrat vždycky, co se ti stane, ale vždycky si můžeš vybrat svůj postoj. Dokonce i postoj ke smrti si můžeš vybrat, což Frankl říká, protože přežil koncentráky. Že jo. Je to jedno z největších moudr, který vlastně myslím, že je furt ještě nedoceněný, že ta spokojenost prostě začíná a končí vlastně v té naší hlavě. A mně se strašně právě Frankovy myšlenky v tomhle tom líbí, že on vlastně že ho popisuje, že i v těch koncentračních táborech byli lidi, kteří i na tak hrůzných místech vlastně jim nesebrali nějaký vnitřní pozitivní nastavení. Přesně. Takže, tak. První věc, teda, na který se rozhodně shodujeme, spokojenost je v hlavě a je to potvrzený teda neurovědníma studiema. Na druhou stranu, jak teda, když už člověk tohle poznání má, tak jak to vlastně trénovat, protože všichni víme, že spokojenost je v hlavě teďka už, ale je to podobně, jako když někdo má stres a ty za ním přijdeš a řekneš, neměj stres, tak on si řekne, ha. Mám ještě větší. No, tak jak tohle poznání dostat do nějakého každodenního fungování? Hele, to zrovna jsem si teď pouštěla nádherný zahraniční podcast, kde o tomhle jeden neurovědec mluvil a zase, úplně mi mluvil z duše. Jo, vlastně jsou v podstatě dvě takové cesty. Jo. Jedno je takový ten mind hack, to jakoby vědomá práce s myšlenkama. Jo. To znamená uvědomit si, tak na co teď myslím. Protože když už řekneš, nestresuj se, tak na co myslím na stres. Mozek funguje jako reflektor, který rozsvítíš ve tmě. A když rozsvítíš ten reflektor na něco, tak on se tím zaobírá. Proto mozek neumí dělat ne. Takže já když řeknu, nestresuj se, tak je to úplně jako kdybych řekla, stresuj se. Takže jedna věc je tak ten mind hack, jo, to hacknutí tý mysli, že přepolovat pozornost na něco dobrýho. Proto fungují třeba meditace nebo pozitivní vizualizace. Ideálně je kombinace obého, protože při meditaci pracuješ s dechem, ale i s pozitivní vizualizací. Jo, že příklad, jo, že za prvý jako kam přeneseš pozornost. Volba informací, volba lidí kolem sebe, protože to, o čem mluvíte, tak to je váš svět. Mozek mu věří, že jo, a on se podle toho nastavuje. Takže ta jedna cesta je ta práce s tím, jako čím krmím ten mozek. Hele, a to jo, je i televize. Přepnutí toho tak, reflektoru. Přepnutí reflektoru vědomě. Aha, a na to si musíš uvědomit, aha, teď mluvím zas negativně. Nebo teď se stresuju. Protože už jenom ty, když řekneš teď se stresu, nebo teď mluvím negativně, tak vlastně je to super, protože už seš v tom vědomém mozku, v tom neokortexu, který si umí uvědomovat sám sebe. A v momentě, kdy si to uvědomíš, tak to můžeš změnit, jo? To je ten princip sebeuvědomění, jo? Že to, o čem nevíme, to nemůžeme kontrolovat a to, o čem víme, to můžeme kontrolovat. Jo? Takže a těch mindhacků je milion, jo? Že si uděláš pozitivní kotvu, že si budeš myslet na krásnou událost ve svém životě, nebo že já nevím, že si uděláš meditaci s pozitivní vizualizací, co by si přál, protože už jenom když si to představuješ, tak i když to není pravda, tak mozek tomu věří. Tak to je takový jakoby mindhack. Ale to druhý, to je strašně důležitý, že dejme tomu lidi, kteří třeba sledují tebe nebo mě, to znamená, že už jsou nějakým způsobem uvědomělí a že třeba tyhle věci už třeba i vědí a to je to, co jsi naznačil. Ale víš, co ještě dělají? Nezměněj chování. Aha. Jako chápeš, že to je o té akci, že nestačí jenom myslet, ale to druhý je konat. A co říkal ten neurovědec, to právě bylo zajímavý příklad. Třeba ty nemůžeš poručit svýmu tělu, když jsi ve stresu, ať ti míň tluče srdce. Nemůžeš nařídit svýmu tělu, ať třeba rychleji stráví. Jako nemůžeš. Ale co můžeš třeba, ty kognitivní věci ty už můžeš ovlivňovat. Třeba například nejlepší věc, kterou můžeš udělat, že můžeš ovlivňovat svůj dech. A můžeš si říct, buď decháš autonomně, ale my máme dva systémy v mozku. Jo? Jeden, který dechá autonomně a jeden, který nám zachraňuje život ve stresu, protože my, když decháme rychle, dokonce to děláme při mluvení, při spaní, nebo při když kašleme, anebo když pláčeme, tak náš mozek používá jiný centrum, který umí dechat nejenom rytmicky nádech, výdech, ale takový dvojitý nádech a výdech. Jo? Dvojitý nádech a výdech.
A teď se zjistilo, že třeba tohle je nejrychlejší cesta k uklidnění, třeba když seš ve stresu. Že si uděláš dvojité, jako když pláčeš, taky to znáš, ne? Že zažlikáš a uleví se ti, jako jo. Takže dvojité nádech. To nepláču, no, ale když tohle splakal kvůli Bidenovi. Ale ano, to bylo krásný plakání. Ano, ty jsi, to je hezký, no. Že ano, plakal se normálně, to je neuvěřitelný, jenom krátká vsuvka. Já jsem brečel. Já jsem normálně poslouchal ten jeho projev a ty Kamaly. A já jsem normálně brečel a já jsem dlouho nezažil takhle hezký pocit, právě takový jakýsi naděje, no. Ale to je jenom odbočka, takže ano. Ale samozřejmě, že jsou jiný slzy štěstí a slzy smutku a mluvíme na lidi, hele, každý má někdy úzkosti, každý se někdy bojí, každý jako se odsne někdy v úzkých a ten dech máš u sebe a stačí udělat, hele, tohle třikrát a vlastně... A tím jsem chtěla říct, to už je akce, chápeš, to už je něco, co mozek umí ovládat. Ale samozřejmě, nebo dobrý jídlo, hele, to, ten mozek je centrální nervovou soustavou skrze míchu spojený s celým tělem. Tak proto tělo ovlivňuje mozek a mozek ovlivňuje tělo. Lidi tak strašně podceňují třeba jídlo. Jídlo tě může sundat totálně, anebo zvednout. Jo, prostě na jídlu záleží. A ty lidi furt o tom kecají, furt ty teorie, ale jdi a udělej to. Takže jedna věc je myslet jinak. Ale druhá věc je začít se chovat jinak, protože když děláš to samé, tak se tím i stáváš. A když chceš něco přepolovat anebo přehrát, tak to musíš opakovaně, a ne, že jednou, tady jsem slyšel Janku nebo Petra, tak jdu jednou vystřelí motyka, že jo, ale je to o tom trvalé, jako vydržet to alespoň těch, dejme tomu půl roku, protože ta změna trvá prej údajně od 2 měsíců až do 8, do 9. A já říkám, když je to dobrá věc, tak na furt, jo. Ale jde o to, že třeba jít a fakt jako se projít, jo, prostě a dejchat ten vzduch krásný, jo. Nebo si změnit stravu, nebo si udělat těch 10 řepů denně, nebo tu studenou sprchu každý den, jo. Protože ono, já to sama vidím, já teď dělám takovou pozitivní výzvu na Instagramu. A to vidíš, jak ty lidi jako ze začátku nadšený. A jak už po 20 dnech ztrácej, víš, výdrž, už vidíš, jo. Že reaguje méně lidí. No protože jsme líní a pohodlní, ale přitom ono to funguje. Když si zkusíš takhle zadechat místo těch keců, když změníš tu stravu místo těch keců, když si dáš tu sprchu, to je takový zážitek, jo? Já to dělám už 3 roky, by the way, jo? Nebo když se jdeš projít, no tak je ti dobře prostě, musí tam být prostě i ta akce, protože akci můžeme ovládat. Autonomní režim v těle nemůžeme ovládat, ale ta akce ovládá autonomní systém v těle. Je to krásný shrnutí, myslím si, že už tady padl hezký návod, tak já jsem si to zapamatoval jako 4 body, tak já to zkusím shrnout. Takže první věc je ta spokojenost je v hlavě, což jako o tom není žádná. Druhá věc je potřeba to zaregistrovat, že se nám to děje, takže mít tu, někdy se tomu říká metakognici nebo vnímavost svého vnímání, prostě pokud si nevšimnu, že myslím blbě, tak s tím nic neudělám, takže tu všímavost k tomu, co se mě honí v hlavě. A pak to můžu 2 věcma napravit. Takže ta 3. věc potom bylo nasměrovat reflektor. Mysl. Takže prostě buď to, nevím, přečíst si něco hezkého, nebo na něco hezkého myslet, nebo si připomenout nějaký zážitek ze svého života, nebo potkat někoho pozitivního. Nebo si pustit hezký film. Nebo si pustit hezký film, přesně tak. Prostě nasměrovat pozornost. Rozhodně lepší, než koukat na zprávy hodinu, co všechno je blbě, tak si pustit nějaký jako pozitivní den. A ta 4. věc je akce, což je moje oblíbená věc, prostě to, co vždycky říkám, že kdo sedí na gauči a čeká, že přijde spokojenost, nepochopil spokojenost, že spokojenost no, je odměna tak. Za něco vykonaného. Tak. Takže a já bych tam dopojila takovou tečku, která mě teď až napadla, že ale zároveň ta akce není dost, do určitý míry, ta změna akce není možná bez té změny myšlení. Proto je tam ta mysl, 3. krok, jo? Že ty musíš nejdřív si to uvědomit a začít myslet jinak, to přepolování. Že si uvědomíš, aha, dělám tohle blbě, měla bych to dělat takhle. Takže bez toho uvědomění to není možný, ale pak tam musí být ten follow-up, že to je jakoby propojený, takový propojený nádoby. Super, krásný, jsi mi to ujasnil. Máme tady nádherný návod pro všechny. Jo. Další téma, který jsem chtěl probrat, hodně my jsme to už řešili, než jsme začali nahrávat, jo, je vlastně téma EZO světa a toho science-based světa a vlastně jako, jak ty se na to koukáš, tady na ty dvě domény. No, to je moc hezký, protože já si myslím, že jako my se postupně začínáme víc potkávat víc a víc, si myslím, v tomhle, ale že ty jsi vnímaný víc hodně jako ten science-based, jo, ty to i razíš, jo, kritický myšlení science-based. A já hodně jako přes ale tu neurovědu razím, jako věřte si, jo. Uh-huh. Já jako jedu tu víru, ale já si myslím, že je obrovský rozdíl mezi takovou
ezoterickou paní v batikovaný sukni, která odmítá realitu a říká, že peníze smrdí a že negativní věci neexistují. A nebo to je říká to, velký že rozdíl. Když budeš jenom myslet, tak peníze přijdou sami, že jo, takový tak, ten jenom jako samotný tak. Pozitivní myšlení bez toho, aniž bys cokoliv udělala. Přesně tak. Ale já jedu hodně, mě pomohla strašně moc paradoxně ta neurověda, protože čím díl v tom jedu, a jakože v tom jedu hodně dlouho, 12 let asi, tak tím víc vidím, jak ta neurověda právě potvrzuje, jak funguje víra. Já si myslím, že potřebujeme zase zlatý střed, oboje v balancu. Že ano, mám mít nějaký kritický myšlení, umět vyhodnotit, co je spam, co je naprostý blábol a vědomě si volit svoje postoje a vědomě nějak jako pracovat i s informacemi, eventuálně si je ověřit, že jo. A druhá ale věc je, že kdyby jsme neměli víru v něco, co ještě neexistuje, a já nemyslím teď víru, pozor, aby jsme se nerozuměli, víru v Boha, v anděli, ať si věří každý, kdo chce, čemu chce, ale i víru v sebe, chápe, že třeba jdu prezentovat a jsou dva lidi, před 500 lidí a ten jeden, ježíš, to nedám a ten druhý, to dám, bojí se úplně stejně. Ale má tam nastaveno, to dám. Proto funguje placebo efekt. Teď víte, co je placebo efekt? Prostě, že lidi věří, že dostali lék. A ta víra jim dělá od 46% až po 100% léčivý pochody v těle. A stejný pocit, jako těm, co si ten, tu účinnou látku vzali. Jo. A dokonce teď se zkoumala skupina lidí, že jim dělali i magnetickou rezonanci a dělali to fakt naslepo, že ani lékař nevěděl, komu dává placebo a komu dává reálný lék. Jo. A oni nejenom, že šli sem, jako co to s těma lidma udělalo, ale oni šli dál, jestli je to nějaký jenom fantom, že si to jako nabulíkuješ, anebo jestli se ti reálně k tomu mění ta biochemická polívka. A oni zjistili, že k tomu přesvědčení, že jako jsi, dostal si teď lék a věří, že jsi dostal lék, se váže změna biokoktejlu, který se ti spouští do těla. Že ty lidi vylučují víc serotoninu, dopaminu nebo těch léčivých procesů. Jo. Čili ty tou myšlenkou vlastně měníš ten biokoktejl, protože ten biokoktejl se váže na tu polívku. Takže pro mě pozitivní myšlení není jako, jako ezoterika je jako odmítání reality. Podle mě pozitivní myšlení je aktivní postoj. Přijímám realitu, jaká je, ale využívám to, co vím, protože my máme jednu část mozku, která umí věřit v něco, co ještě neexistuje. Hele, my to děláme každý den a já to vždycky zdůrazňuji. A to je možná, co mi tam chybí třeba někdy, já nevím, možná nesleduju tvoji práci dost třeba, ale že mi tam chybí někdy i ta hezká naivita, chápeš? Ale ta zdravá, ta příklad, jak se dělá vědecký objev? No tím, že někdo věří v něco, co ještě neexistuje a jde zatím, vlastně všechny vědecké objevy se definují jako ve své době šílenství, které někdo měl odvahu překonat, jo. A to je pro mě, hele, takhle vzniká každá věc, židle, na který sedíš, hotel, ve kterém seš, jo, já tady, já nevím, hrnek, z kterého piju, tak všecko vzniklo tak, že si to člověk nejdřív představil, něco, co ještě neexistuje, dům, když si stavíš, představíš si dům, když ještě neexistuje a pak jdeš a stavíš ho. Takže pro mě vlastně tohle je potvrzení, ta neurověda umí vysvětlit, že ty, když na něco myslíš, když si něco představíš, tak ti to startuje tvorbu synapsí. Tomu se říká firing and wiring, že ti zažehávají nový synapse a tvoří se ty dráty jako wiring. A taky říkají rewiring, že když máš blbě nahraný dráty třeba z dětství, tak si je můžeš přehrát. Ale je to trošku fuška, ale jde to. Že vlastně ta myšlenka vlastně tvoří biologické procesy v těle. A proto pro mě víra, představivost, fantazie a přesvědčení je úplně nejvíc, protože za náma je to, co víme, a to je takovýhle zlomeček proti tomu, co nevíme, ten nekonečný vesmír nepoznaný. Tak já nevím, jestli odpovídám přesně na tu otázku, ale tohle je pro mě, jak se dá víra vědecky uchopit. Jo. Hele, opět se na tom naprosto shodujeme, protože celá první kapitola mojí knihy je právě o vizi, což je přesně tady to, jo. A já strašně už od malička mám ve své osobní vizi napsaný citát od Jobse, který určitě znáš, on je jako slavný, že pouze lidé, kteří byli natolik blázní, že si mysleli, že dokážou změnit svět, jsou ti, co ho měnějí. Takže pro mě ta jakási naivita, nebo takový to prostě fakt snít vysoko, tak je velkou součástí jako i toho, co učím svý klienty, protože naděje, přesně ta pozitivní, třeba když se dostaneš do blbý situace, tak furt světýlko na konci tunelu, jo? Tak to je prostě základ, to je hlavní prostě pro motivaci a pro dobrou náladu. Je to tak, je to tak. A musím říct, že ono je tam ještě takový důležitý moment, že ten mozek se ale nedá ošálit, když se takzvaně oblbuješ. Jasně. To znamená, když je to taková fake naděje, jo, fake naděje, že OK, tak jsem tady nemocná, tak si budu říkat, přečetla jsem si v knížce, budu si říkat stokrát, jsem zdravá, ale nevěřím tomu, jo. Proto máme jít jako na
na pokraj, na okraj, to znamená to the edge, jo, jako úplně na hranu, ale toho, kde tomu ještě věřím. To znamená příklad, třeba kdyby byla nemocná, tak třeba věřím tomu, že každý den mi je lépe a lépe. A tomu třeba můžu věřit, že ten mozek se jako nedá ošálit, že je nastavený ale na hluboké přesvědčení. Takže ty můžeš říkat, všechno je v pořádku, ale uvnitř se třeba bojíš, v nějaký situaci třeba, jo. Tak ten, ale to tělo i ten mozek reaguje na to, že se bojíš. A ne na to, že si říkáš, se, všechno je v pořádku, bude to dobrý. Ale když tomu nevěříš, a to je ten největší trik, jak udělat to, abys tomu věřil. Ale a to furt hledám, přesně, to furt hledám, ten návod. To mimochodem zjistili, že i když testovali to placebo, tak oni v jedné studii zkoušeli tři druhy toho placebo, jo? Že v jednom scénáři jim dali nějaký bílej, velký lék, který vypadal jako obyčejný acylpirin. V druhém scénáři jim dali nějaký malý, modrý s logem, který vypadal jako luxusněj. A v třetím scénáři jim to placebo píchli injekční stříkačkou. A vlastně pokaždý to bylo placebo, ale ten malý, teda ten velký bílej lék skoro vůbec nefungoval, protože vypadal moc obyčejně, ten luxusní fungoval líp a ta injekční stříkačka fungovala nejlíp, protože když už do tebe něco píchli injekční stříkačkou, tak asi to bude fungovat. Jo? Takže vlastně je strašně jako zajímavý, že i mezi tím placebem je rozdíl a pak je opak, jo? Že když lidi účinný látce nevěří, že funguje, tak ona na ně nefunguje. Přesně tak, přesně tak. A dokonce to jde tak daleko, že to placebo se posouvá vlastně dál, že to není jenom v lékařství, že to je vlastně tím pádem ve všem, že když se přesvědčíš o něčem, třeba že dáš prezentaci, jo, že to nefunguje jenom na to zdraví, ale že to přesvědčení hluboký můžeš vlastně používat ve sportu, že jo, tak já jsem koučovala sportovce vrcholový dva, a vrcholový. A fakt to je o mysli, protože proč prohrávají, že jo? Jako, oni všichni umějí dělový podání, dělový servis, mají to nacvičený a tam jde o to jenom, aby v tom závodě natolik vyvolnili tu mysl. Ona je to taková zvláštní kombinace uvolnění a koncentrace, což vypadá, že si odporuje. Kdy dovolíš tomu tělu, aby udělalo maximum, takže je to ve finále zase o hlavě. Protože když ten člověk znervózní a teď řekne, musím to dát, ale je v nervu a nevěří, že to dá, no tak to nedá. On se potřebuje udělat nějaký různý kotvy a takový vizuální a různý mentální grify, kterýma se uklidní a kde prostě vyvolní a najednou je tam takový to ticho v mysli, kde najednou se to vyvolní a najednou ty dovolíš tělu tam dát třeba eso. Jo. A to je nejkrásnější pocit, že jo? Tady to jako plný koncentrování, ale z lehkostí, že to není jako, že no se to teď se budu soustředit, ne, ale prostě... No. Jo, přesně, no. Přesně, perfekt, perfekt. No, takže se to protahuje do všech lidských činností, jo, že, no. Že třeba, víš, co třeba i zjistili, že třeba když ten lék podá lékař, a zase může to být placebo, anebo lék, to je úplně jedno, že když to dá lékař v bílém plášti, autorita, a ten člověk mu věří a on řekne, dávám vám ten lék proto a určitě vám pomůže, tak to funguje neskutečným způsobem, než i kdyby to dokonce byla i léčivá látka, čili ne placebo, skutečný lék, než když mu to ta sestra tam hodí a řekne, pane Nová, prášky, jo? Že prostě proto bych byla velmi opatrná být lékařem třeba, jako já vždycky říkám, že jsou to zaklínači, novodobí zaklínači, a byla bych velmi opatrná s tím, jak zakleju toho daného člověka, protože oni mají obrovskou moc, protože obyčejný člověk, který o tomhle nic neví, prostě věří lékaři, věří knězi, věří učiteli. A my všichni, co ty lidi učíme, musíme být strašně opatrný a strašně zodpovědný. Je to tak, no. Protože sebenaplňující se proroctví víme, že funguje přesně ve všech, jak říkáš, ve všech doménách. A pak ti někdo řekne, nemáš hudební sluch. A hotovo. A ty si říkáš, asi nemám hudební sluch a už si nikdy nezaspíváš. A nebo přesně. Přesně. Já tomu říkám drobný prokletí, jo, který nám to okolí jako někde nenápadně dá někomu řeknou, hele, můj tady Pepíček, on je takový introvert, tak Pepíček říká, jo, tak a já už je introvert. Chodím mezi lidi, a už je introvert, no. Už je introvert, no. A ono pak se to celý život potom ze sebe sundáváme, že tyhle prostě masky a prokletí, které nám někdo nasadil. Já tomu říkám, že to jsou zaklínadla a největší zaklínači jsou naši rodiče, máma, táta, protože ty vzorce pro život, ty hlavní se tvořej ne znalostní, ale ty hodnotový, věřím si, nevěřím si, dám to, nedám to, se tvořej do 8. roku života, 80% z nich a pak potažmo do 6. 7. roku života, protože to dítě je v alfě a v tétě. To zná ve vlnách, který my máme, když usínáme nebo spíme. A tím pádem to jde rovnou do hlubokého podvědomí. Jo? Takže tam se dítě se nemusí dřít, aby se něco naučilo. Ale tam přijímá i ty zaklínadla, proto já si občas patlám takový vlastní výroky, citáty a jeden z nich je, když si sundáme dekl
s limitujícími přesvědčeními o sobě samých začnou se dít zázraky. A taky, že se dějou. Tak. Taky, že se dějou, no. Jako pod tohle bych se podepsal zase dvojnásobně, protože pokud jako něco osobní rozvoj jako nás učí, tak je přesně sundávat si dekly, nebo tak, jak tomu budeme říkat. A je to vlastně strašně hezký pocit. Já si vzpomínám, že jsem měl jednu klientku, která se v 35 letech přihlásila na hodiny zpěvu. Před celý život jí říkali, že nemá hudební sluch a naučila se zpívat. No jasně. A ten pocit, když člověk překoná to prokletí a naraz zjistí, že to nebyla pravda, tak je vlastně to hrozně osvobozující. A tady se dotýkáme, Petře, úžasné věci. Tohle se nemůže stát, když ten člověk nebude chtít. Mně je někdy tak líto, kolik lidí je nešťastných, protože vlastně jak bych to řekla, nejsou ochotní přijmout vůbec myšlenku, že by mohli být šťastní. A nebo ji přijmou, že by chtěli být šťastní, ale nejsou ochotní zas pro to něco udělat, jo? Ale přitom to jde, jako to jde, mě tohle někdy trápí, že mnoho lidí se trápí pro nic. Hele, opět nejsmutnější otázka, kterou dostávám po přednáškách, že za mnou někdo přijde a říká mi, já mám ve svém okolí babičku, maminku, tatínka, strejdu, tetu a on je negativní a smutný, jak já můžu pomoct? Těžký, že? Ten člověk musí jako sám chtít a když sám nechce, tak jako zvenku je to těžký. Nebo máš nějaký tip, jako co těmhle lidem poradit, když máš ve svém okolí někoho, kdo opravdu jako se trápí zbytečně, nebo jako, nebo ne zbytečně, ale prostě ty mu chceš pomoct, ale on sám nechce, tak dá se něco? Napadá mě jedna věc, ale je to nejtěžší z nejtěžšího, jo? Ale napadá mě jedna věc, ale než jí řeknu, tak jenom chci říct, že tady i neurověda potvrzuje, že mozek je neuroplastický v jakýmkoliv věku. To znamená, on se uvnitř rekonstruuje podle toho, čím ho krmíme, jo? Tak podle toho se zadrátovává a podle toho nám posílá tu biochemii do těla v jakýmkoliv věku. To znamená, 90-letý člověk, když by se chtěl naučit anglicky nebo španělsky, tak mu vznikne synaptický okruh, ty dráty na tu angličtinu nebo španělštinu. A on to dokonce, ten mozek miluje, on se strašně rád učí, protože čím víc drátů, tím větší kognitivní kapacita. To znamená schopnost toho mozku se učit, pamatovat si, dobře šlapat prostě, jo? Že dobře šlape. A vlastně je to prevence proti Alzheimeru. To a jsem proti stařecký demenci, jo? Ale problém je, vysvětlit 90-letýmu člověku, který je, nebo 80 nebo 60-letýmu člověku, který má vydupaný ty koleje, jak něco nejde a jak to, že se to stalo vlastně jeho přesvědčením. A že nemá ani tu ochotu připustit, že ten Matrix může být úplně jiný, jako jo. Ale kdyby to připustili, tak mozek to biologicky, fyziologicky to umí. Nejenom, že to umí, ale dělá to strašně rád. Takže to je jenom předehra jako k té odpovědi. A ta odpověď, no, je to nejtěžší z nejtěžších. Já si myslím, že jsou tři věci, které můžeme dělat a pak už to vzdát, jakoby, jo. A ta první věc vůbec jako jít sami příkladem. Protože jenom to, že když vidějí, jak ty se dostaneš, promiň, ze sraček, jo. A když vidějí, kočka mi tady řve. když jako vidějí tebe, že to je možný, že to prostě jde, jo, tak ty lidi dostávají takovou, si říkají, tak jsou dva typy lidí, závistivci, kteří říkají, no, a ještě ti řeknou mele nesmysly a naivní kráva, tak ještě si k tomu něco dodají, protože si potřebují, víš co, ne, že by tě pomluvali, oni si potřebují obhájit svoji lenost. Jasně, jasně. A to proč do toho nejdou, jo. A pak jsou ty druhý, kteří si řeknou, kurně, ale jak ona to dělá, jako, jak to, že je to možný, jako, jo, že, a když jo, takže první je fakt příklad, i děti, malí děti se učí příkladem, jenom příkladem. Děti se vůbec neučí tím, co říkáš, ale odezíraj a skrze co vidí, co slyší, čeho se dotknou, smysly, skrze smysly. No, takže příklad. Druhý, co je, zpětná vazba. Zpětná vazba a zpětná vazba radši pozitivní než negativní, to znamená, ne, hele, tohle děláš blbě, tohle děláš blbě, tohle děláš blbě, ale hele, jako, co kdybys to udělal takhle, nebo hele, jak se cítíš, když prostě mluvíš blbě a pojď, uděláme spolu třeba něco jinak, jo. A pak to ještě jako, ale odzpětnova zemně, to znamená, jak se cítil, když jsme to dělali spolu, jaký máš teď pocit, jo, trošku to jako ukotvit, trošku to chytit, jo, zpětná vazba. Vlastně taky koučování, jakože, když vlastně to vezmeme, trošku to člověka do vlastně toho dokoučovat. Zpětnou vazbu. No ale potom už je to, a to je ten třetí krok, je, že kdyby, nedej bože, se to týkalo tak, že ty často ty rodiče jsou až, ozáš moje generace, jo, že jsou fakt až toxický, tak já si myslím, že je nutný si udělat hranici, protože dejme tomu, že ty už se posuneš a teď oni na tebe furt vrhají tu toxicitu a ještě ti vypráví, jak ty máš být normální, jak ty se nemáš měnit, jo, ještě tě stavujou spíš dolů, jo. Tak tam si vůči tomu udělat nějakou hranici a prostě
A i jim to říct, hele, když budete tohle dělat, tak já budu eliminovat kontakt s váma. Tak vám nepřijedu každý týden, ale přijedu jednou za měsíc, sorry. Jo? A prostě protože to bohužel je i sebeobrana taková. Jo? No a to čtvrtý už je pro mě jenom přijetí, protože prostě přijmout to a upřímně, to je strašně těžký, protože já dám příklad, můj táta se třeba nekvalitní stravou a nekvalitním životem doslova zabil v 50. Dneska by mu bylo 84 a vlastně by tady ještě furt mohl být. A chybí mi, strašně mi chybí, jo. A trvalo mi taky nějakou dobu, než mi začal chybět. Musela jsem si srovnat spoustu věcí tady s ním. Ale spíš chci říct jenom, že přijmout to, prostě i to, že ty lidi jsou schopní se blbým myšlením a blbým životním stylem fakt zabít. A některý lidi opravdu radši umřou. Když to je, a ne některý, je jich strašná tuna, podívej se kolem sebe. Jo, se radši zabijou, než aby se změnili, což pro mě je nepochopitelný. Takže já jsem došla k takovému závěru, že já vždycky říkám mých 50, mých 50. Že já si těch mých 50% splním na 100 tím, že se snažím ti být příkladem, dám ti zpětnou vazbu, možná i tisíckrát ti to řeknu, dám si k tobě hranici, zkusím ti radit. Ale kde nic není, tak prostě pak to přijmout i s tím, že se ten člověk fakt zabije. Někdy, hele, já možná, hele, já čím víc pracuji v seberozvoji, tak tím možná by někdo řekl, že jsem tvrdá. A to není pravda, já jsem k tomu dospěla, že někdy by někdo řekl, že se zabije kvůli mě, tak řeknu, ať si poslouží, teď já nejsem zodpovědná pro Boha za jeho štěstí. To je úplně mimo, jako jo. Že já vlastně bych už pak, já vím, že to je hrozný, ale já bych i přijala to tak, já bych si jenom fakt zkontrolovala, jestli jsem těch svých 50% vlivů splněla třeba na 120 nebo i na 200%, třeba vůči mámě, jo, rodině. Třeba na 200%, to je jedno, ale mám splněno. A dál já už prostě nemůžu, dál už jo. Je to jeho pivo. A čím víc se budu trápit, víš, co je průser, že? A když se budu trápit tím, že on se nezmění, tak já už jsem zase ve stresu a už něčím zase. A zase ho vlastně nebudu inspirovat tím, že to, že jo, tím pádem vlastně to přestane fungovat. Já jsem to kdysi vyprávěl svýmu kolegovi, který právě takhle jezdil za těma rodičema po víkendech a vždycky se vrátil úplně zničený. Tak já jsem mu jako s nadsázkou říkal, že to je i vlastně jeho trenažer, jeho vyrovnanosti. Tak jak on je daleko, tím bude uměrný to, jak bude zvládat tu návštěvu těch rodičů. A on když si to v hlavě takhle přepnul, že vlastně to je jako jeho trenažer, jeho vyrovnanosti, tak mu to začalo naraz jít a začal se i na ty návštěvy těšit, jako tak pojďte. Hele, vlastně, ale to si vlastně řekl možná techniku navíc, která mě vůbec nenapadla a za to ti moc děkuju. Vůbec jako totiž, když jste hodně daleko, když na sobě hodně pracuješ, tak nemáš potřebu jako soudit ostatní, tak je prostě miluješ takový, jaký jsou. Jediné, co je, že si tím nesmíš jako od těch druhých ubližovat, to ne. Jo. Nesmíme se nechat ubližovat, ale brát lidi, jaký jsou, přestat je hodnotit, hele, jako taky chodíš do zoo a jakoby obdivuješ zvířata za to, jaký přesně. Jsou. Pak jdeš do lidský zoo a začneš je kritizovat za to, jaký jsou. A v podstatě neurověda vysvětluje, že dva lidi nemají nikdy stejný mozek, stejně nahraný, jo? Že nemůžeme být stejný, takže spíš respektovat tu jinakost. No. Jo, jasně. To je velký uvědomění vlastně naučit se celkově jakoby brát nedokonalost jako hodnotu, nebo respektive nechtít mít všechno dokonalý. Protože to, co já jsem u x svých perfekcionistických klientů a klientek zažil, byla přesně ta jako jakási totální snaha za tou dokonalostí a vlastně díky tomu permanentní nespokojenost, protože kdy naposledy všechno bylo dokonalý, že jo? Ale hlavně, Petře, co to je bej dokonalej? Chápeš? Kdo je ten Bůh, aby řekl, co je dobře, co je blbě. Možná teď je něco blbě a zítra to bude možná přednost. Víš, že to je další věc, že ani nevíme, kde je ta objektivní pravda. Důležitý je nějaká přirozená přijetí sebe sama, svých plusů, minusů a na těch minusech pracuju, protože chci, ne kvůli nikomu jinému, ale kvůli tomu, že chci, aby mi bylo líp na světě, abych rozuměla svoji existenci, abych víc rozuměla. 42 a vůbec, prostě. Je super, že vlastně jako všechno, co říkáš, tak jako já říkám taky a já jsem se chtěl dostat na něco, kde se neshodneme, ale teď mi nic nenapadá, sakra. Budeme se něco... No tak možná tam byl dotek z toho EZO, ale tam jsme zjistili, že vlastně že vlastně si myslíme to sami, akorát k tomu přistupujeme odjenut, jakoby, jo? Jo. A pro mě EZO ale ještě jakoby není tolik ta víra, jo? Víra je strašně důležitá. Pro mě EZO spíš je jako asi taková ta nepodloženost těch věcí. Takový to přesně jako, že jenom no, to, co jsi říkala, takový ty růžové brýle, že když jenom se prostě budu myslet, že něco, tak se to stane. To je pro mě já to možná EZO. Jediný, co ti řeknu, že někdy, možná ti přihraju, že někdy si myslím, už někdy, a to se netýká tebe, protože na mě to je bafe ze všech stran, protože vždycky něco je v módě, tak to se to brainwashuje, že jo.
To evidence-based, já někdy už jsem na to evidence-based úplně jako, že si říkám, protože vlastně jakože je důležitý jako zdůrazňovat tu rovnováhu mezi evidence-based věcma, to znamená podloženýma fakty, čísly, studiema, ale když si vám zase s pokorou, že toho, co o světě víme, včetně vědců na celé planetě, že to je zlomek proti tomu, co nevíme a že musíme být otevřený novému, otevřený prostě změnám, jo? Otevřený koukat dopředu, ptát se, proč si ty věci dějou a snažit se je spíš pochopit, než, protože já kdybych šla, hele, evidence-based, tak zamrznu ve vývoji prostě. To já už někdy evidence-based jako mám na to osypky trošku upřímně. A zároveň říkáš neurovědy, které jsou evidence-based, jo? Takže... No jasně, přesně tak. Přesně, já akorát tomu neříkám evidence-based, protože prostě podle mě všechno, hele, balance, tak jako máme ratio a emoce, a když to vybalancujeme, je to OK. Tak jako máme prostě nějaký fakta, přesvědčení, ale zároveň víru a otevřenost změnám. A když se to vybalancuje, tak si myslím, že to je v pohodě. Jo. K tomu je krásný citát. Následuj srdce, ale vem si sebou rozum. Rozum, jo. To je přesně ono. Že samozřejmě na začátku, vlastně když člověk si ho, jako, tak je potřeba trošku tý, jak jsi říkala, tý naivity, tý prostě víry, no. Prostě něčeho takového. Jako, změny. Jasně, no. Ale já dám příklad, já třeba. Já jsem odešla kdysi z vysoké pozice v korporátu, já byla kdysi personální ředitelka tehdy léčiva, dneska Zentiva, jo, s 5 chlapama jsme tu firmu prostě spolu řídili. A já jsem v době, kdy to vůbec nebylo v modě, v době, kdy to racionálně vůbec nevycházelo dobře, protože jsem měla nestydatě velký plat, ale taky nestydatě velkou hypotéku. A byla jsem samoživitelka v té době, takže racionálně bylo všechno proti tomu. A ještě to byla doba, kdy se to fakt nedělalo, kdy se to fakt nenosilo. A upřímně, jenom ta víra v to, že potřebuji zlepšit svůj život. Jo? Já jsem neodešla, jakože jsem věděla, že budu školit nebo koučovat. Já jsem prostě si potřebovala jenom odpočinout. Já jsem jenom věděla, že jsem blbě. A že už jsem unavená, přetažená, mám prostě totální krizi hodnot, krizi středního věku, všecko prostě dohromady. A vlastně fakt mě jako pomohla ta víra a musím říct, že tam jsem možná našla tady tu filozofii svoji, že musíš někdy věřit v neznámo, že jdeš jakoby do, nechci říct černá, ale do temná, nebo do modrá, nebo si to nazvi, jak chceš. A nevíš, co bude prostě. Já vlastně to byla nejtěžší, jedna z nejtěžších, měla jsem jich víc, ale tohle byla jedna z nejtěžších změn v mém životě, protože jsem šla z totální jistoty do totální nejistoty. A to nebylo fakt o tom, že jdu do jiného jobu, nebo že jdu na volnou nohu. Já jsem jenom věděla, že si musím dát time out, zastavit se, uvědomit si, kde v životě jsem a co vlastně jako chci, protože vystresovaný člověk nevymyslí nikdy nic dobrýho, jo. A musím říct, že třeba tam mě doprovázela víra. Víra, že vím, že je správný odejít. Ale pozor, tím, že byla racionálně vlastně nevýhodná, racionálně nevycházela, matematicky nevycházela, tak mi každý řekl, že jsem cvok, ať se srovnám, ať jsem normální. A já jsem vlastně na tu změnu fakt byla sama v té době, protože já vždycky říkám, když seš udělá velký skok, tak ten skok je tak jakoby fakticky iracionální, že máš nula fanoušků. Uh-huh. Protože oni tomu nerozumí, tomu, ty brdě, má prachy, má hypotéku. Ještě jsem byla v akciovém programu v polovině akciového programu, na který mě čekalo na konci, jehož mě čekalo 8 milionů, jo. Takže já, když jsem to někomu řekla z těch, co věděli ty informace blíž, tak říkali, každý mi řekl, hele, buď normální. Proto jsem natočila na můj YouTube, já mám na YouTube takový krátký seberozvojí videa, tak jedno z nich je hlavně ne v závorce, buď normální. Jo. No, protože určitý změny, když nevycházejí prostě pragmaticky a racionálně, tak je nikdo nechápe. A já si myslím, že tímhle projde každý, kdo má skutečně nějaký leadership v sobě, jo? Že musí někdy přijít, vstoupit do změny, která jako je divná, která není normální pro ostatní, ale on jí věří a už jsme u té víry. Já jsem fakt věřila tomu, že musím zlepšit svůj život, že si musím odpočinout, že si musím vzít time out. A bylo to neobhajitelné. Jako navenek to bylo neobhajitelné. Já jsem použila takhle spíš svůj osobní příklad, protože ono se to jako kecá teoreticky, tak aby to nebyly jako jenom teoretické řeči, že fakt jsem se s tímhle sama musela utkat, že mi ta víra strašně pomohla. Strašně Ale mi pomohla. Možná si zachránila život, jo? Jako a já jsem si jistá. Já jsem si jistá. Minimálně psychiku. Protože já už jsem začínala mít i úzkostní paniky v té době z toho všeho. Jo, minimálně psychický zdraví jsem si něco uchránila. Uh-huh. A myslím si, že právě tohle je strašně důležitý, jako udělat ten krok, i když vlastně racionálně nedává smysl. Jo? Uh-huh. To je prostě cítíš, že musíš udělat změnu a jít do toho neznáma. A pro mě prostě neznámo vždycky bylo zajímavý. Vždycky. Jo. Takže
Pro mě třeba podobný příklad, co nebylo to, že jsem odešel z práce, ale přestěhoval jsem se do New Yorku, že v době, kdy jsem tam nikoho neznal, racionálně to taky nedávalo smysl, prostě úplně z ničeho nic, když máš rozjetou kariéru někde, tak se úplně odstřihnout a letět na druhou stranu světa, kde jsem nikoho neznal, začínal jsem tam od nuly, ale zpětně to neznámo prostě vždycky má nějakou jako hodnotu, takže když člověk neví co, tak neznámo vždycky může být jako dobrý Jasně, překvapení. Protože jenom krok do neznáma nám zvětšuje známo. Vlastně. Jo, to je ta komfortní zóna, to je jenom v hlavě. Ty tím poznáním toho si zvětšuješ vlastně vůbec skoup vnímání světa, jako vůbec poznání, jako jak můžeme poznat něco bez toho, že nebudeme ochotní vstoupit do neznáma. Jo. No, asi, že jo, jakoby ty lidi, kteří jako nic neudělají, tak nemůžou čekat, že se něco změní. Jo. Takže vlastně to je možná jediná cesta, jak ty věci... Ale jako... všecko vědí, v té hospodě a holky u té kávičky, kluci u toho piva, prostě všecko vědí a vědí přesně, jak se to má dělat. Ale úplně vždycky na konci s každým hostem řeším téma smyslu života a s tebou mě to bude bavit o to víc. Tak jak ty si definuješ vůbec, jako má život smysl, jaký je tvůj smysl života a jak vůbec nazíráš tady tu otázku? Ty brďo, tohle je opravdu deep talk, jo, to je... No. Ale hele, já jsem o tom přemýšlela už xkrát, takže já to zkusím nějak říct, jo, to je teda hodně velký otevření se, ale jdu do toho, jo. Pro mě prostě smysl života už je jenom ten život sám, jestli mi rozumíš. To, že se vůbec narodím, že přijmu tu existenci. A že přijmu třeba i bolestné chvíle, i trápení, protože jenom když přijmu trápení, tak vlastně pochopím, jak ten život je nádherný ve všech aspektech, chápeš? Že to je jenom subjektivní, já se sice trápím třeba, ale ty kytky dál rostou, ty hvězdy na nebi pořád jsou, chápeš? A já jsem ti došla do stavu, mě bude brzo 60, jo. A já svůj věk netajím, mě připadá trapný, protože to není o věku, to je o tomhle, jo. A já musím říct, že jsem ale až někdy po 50 došla jako k takovému, ale skutečnému přijetí toho života, víš, že i když je mi blbě někdy, nebo prožívám blbý chvíle, tak vlastně z toho vyvěrá moje průpovídka bejt uchylně šťastná. Že se jakoby trápím, ale už když se trápím, tak vím, že je to dobře. Vím, protože že to je život, posune, to žiješ, že to je ten život, ano. Jo, že si šáháš na život, že si ošaháváš život úplně, jo, že žiješ prostě a jako můžeš si šáhnout, auto bolí, fakt to bolí a žiju, jo, takže já tomu říkám být uchylně šťastná, že i jako v těžkých chvílích si uvědomu ten dar života, jak je to dar, já upřímně bych tak přála lidem v depresi a nebo sebevrahům, jako kdysi jsem to zažila, jo, ale uměla jsem se z toho vysekat, mimochodem nikdy jsem nebyla u psychologa, nikdy jsem nesnědla ani jedno psychofarmakum. Je fakt, že mě zachránila určitá věc. Jedna. Ale jenom chci říct, že prostě já bych tak to přála lidem, aby to prolomili, aby si nic neudělali a aby tohle našli. Aby jako našli, jak je ten život krásný, i když trpíš. Tak trpíš, prostě prožíváš emoci, šaháš si na život. Takže tohle je podle mě jedno, jako jeden z hlubokých smyslů života. Život sám, protože podle mě jenom v té fyzické podobě můžeme něco ze sebou udělat. Chápeš? Už od prvního nádechu směřuješ k smrti. Otázka je, jestli mezi tím budeš jenom papat, kakat, anebo jestli k tomu něco přidáš. Prostě to je celý. Druhý pro mě to je, hele, já jak jsem na sobě pracovala, byla jsem hodně na život sama, tak jsem řešila různý témata, vždycky dlouho, jo, třeba peníze, chlapy, sex, práci, jo, různý témata. A jednou tam přišlo téma smrt. A já jsem se tématem smrt zaobírala fakt asi rok. A já jsem prostě došla, já jsem si na konci toho pak to téma mě opustilo tím, že jsem si dovolila udělat, já jsem se strašně bála, si udělat meditaci na umírání, jakože umíral. A jsem si říkala, já se ale bojím, protože vím, že mozek věří obrazům a představám, tak jsem si říkala, hele, OK, tak mozku, nevěř tomu, není to o tom, že chci umřít, jdu tam jenom na výlet a chci se tam na to jenom podívat, jo. A když jsem se tam podívala, hele, bylo to za 3 minuty hotový, jo, tak jsem prožila nádherný pocit toho, že i kdyby to dneska přišlo, takže budu mít dobrý pocit z toho, jak jsem žila, co jsem se svým životem udělala, že jsem pomohla v životě už tolika lidem, že jako, jak je v Bibli, kdyby zachránil byt jen jediný život, tak jako kdyby si zachránil celý svět. A mě se ti tak ulevilo, jakože nemusím nikomu dokazovat nic a mám už dost dobrý věk, že můžu říkat hovno, prdel, když se mi se říct hovno a prdel, jo, a mě se tak, já vím, že to zní možná divně, ale mě se fakt ulevilo a já jsem si řekla, že jediný důvod, proč bych ještě nerada šla, jsou dva,
že jednak už bych si ráda taky sklízela to ovoce trošku, jo, toho poznání, protože já jsem se dost v životě natrápila v té nevědomosti. A jednak druhá, že mám dceru a že moje dcera na to ještě není ready. A že si chci i tu dceru užít, že si chci užít i vnoučata. Takže jsem si říkala, tak a hotovo, 20. Já se možná rozkošaťuju, já to možná říkám košatě, ale chci říct, že prostě tam jsem prožila, že mám, že to je druhý ten smysl života, žít tak, aby se nám dobře umíralo. Ale ono to možná zní hrozně divně, jo, a některý lidi se bojí smrti, ale pouze strach ze smrti z nás dělá debily. Fakt z nás dělá debily. Buď ten strach, že mě limituje, anebo se snažím rychle užívat, protože co kdybych náhodou umřel, povrchní hedonistický radovánky, jo. Ale jako v té hloubce je život úplně nejhezčí, jo. Takže já jsem si říkala, já vlastně chci žít tak, aby se mi dobře umíralo, abych, když budu odcházet z tohohle světa, tak si řeknu, jo, to byl ale dobrý život. Udělal jsem dobrý věci v životě. No a třetí věc, která mi jako dává smysl, že když projdeš nějakou tou branou poznání, samozřejmě v mém případě teda skrze strašnou bolest jako a těžké události v životě, tak musím říct, že zároveň máme povinnost všichni lidi pomoct druhým. Já si myslím, že tam musí být ten přesah, že to, že nestačí pomoct sobě, ty o tom taky mluvíš někde v nějakém tom svém povídání, že to je opravdu, že to je ta první věc, že nejdřív mám srovnat sama sebe, protože když se nesrovnám, tak jak můžu prospívat světu, jo. A takže ano, dej se na první místo, ale v momentě, kdy projdeš branou poznání, tak máš povinnost se o to dělit. A to si myslím, že je další hluboký smysl, který ve finále nás obrovsky obohacuje zpět nová země. Jo. Ten nádherná věc. No, tak asi tak, no. Krásný shrnutí. Jenom pár detailů, co mě k tomu napadlo. Opravdu si myslím, že to, co jsi říkal o té smrti, tak je asi, jak bych to řekl, takový jako dotek toho, jako jádra toho největší moudrosti. Jo? Jakože přesně ten moment, jak ty jsi meditovala a přemýšlela snad tou smrtí, tak já jsem to jednou zažil, když se mnou nouzově přistávalo letadlo po tom, co nám začal hořet motor a musel jsme nouzově přistát. A vlastně bylo to přesně to samé. Jo? Já jsem z té smrti neměl strach. Já jsem říkal, OK, vykonal jsem přesně nějaké věci, je to tady, když umřu, tak umřu, ale ještě možná, když přežiju, tak ještě budu něco dělat dál, ale já třeba nemám strach ze smrti už vůbec, jo? Prostě když to přijde, tak to přijde, ale nechci tomu jít naproti s nějakýma kravinama, který bych se zbytečně někde zrakvil, takže už třeba nechodím úplně ve 3 ráno po parcích sám, protože mě jednou takhle přepadli v Londýně pánové s nožema a taky to nebylo úplně ideální a taky jsem si říkal, ježi, teď nejsem já blbec, že prostě chodím tady někdy v Londýně ve 3 ráno sám, takže snažím se dobrovolně sám sebe nezrakvit, třeba snažím se i řídit trošku jako zodpovědně a tak. A ta druhá věc, co jsem si z toho odnes, je, že mám vlastně strach z toho, že bych nežil, takže vlastně každý ten den se snažím jako nějak jako, kdyby to přišlo, tak abych měl čistý svědomí, že něco člověk s tím životem dělal. Krásně jsi to popsala, krásně jsi to popsala, úplně zase to se mnou zarezonovalo takhle na dálku. Ježiš, to je hezký, abych si mohla povědat takhle hodiny. To bylo pěkný. Hele, já si myslím, že si tě určitě ještě někdy pozvu, protože mě tohle povídání velmi moc bavilo a zase doufám, že i naše posluchače, kteří nás poslouchali, to trošku někam posunulo, povzneslo a třeba vytvořilo nějaký úsměv na tváři dneska. Petře, já ti moc děkuju za to pozvání, vážím si toho a myslím si, že bylo super, jak jsme se hezky potkali na stejný rezonanční vlně. To mě moc bavilo. Děkuju. Tak jo. Tak Janku, díky. Ještě teda chvíli vydržte, dostanete 10 audioknih, tip ode mě a mějte se všichni krásně, zdravíme a ať se vám daří. Ahoj. Ahoj. Čau. Čau. Ahoj přátelé, na tenhle měsíc jsme domluvili spolupráci s aplikací Audiotéka, kde si můžete stahovat a poslouchat audioknížky. A tentokrát jsem vybral 10 mých nejoblíbenějších osobně rozvojových knih, a zároveň knih, které mě historicky nejvíc ovlivnily. Na první místo dávám knihu Koučování od Johna Widemora. Tu knihu já jsem četl někdy před 12 lety a hodně změnila způsob, jakým jsem potom začal řídit svoji firmu. Strašně moc jí doporučuju. Najdete tam set otázek, které je dobrý pokládat lidem a díky tomu je motivovat, inspirovat. Takže první kniha Koučování od Johna Widemora. Na druhé místo dávám knížku Pohon od Dana Pinka. A vlastně je to knížka, která popisuje rozdíl mezi vnější a vnitřní motivací. Pro mě naprosto klíčová, zlomová kniha, dávám ji na druhé místo a kniha teda Pohon od Daniela Pinka.
Na třetí místo dávám knížku Síla jednoduchosti od Lea Babauty. Možná jste si všimli, že já sám jsem velký minimalista, snažím se mít minimalismus jednak ve svém bytě, jednak na ploše svého počítače a jednak i ve své hlavě. A právě knížka Síla jednoduchosti byla jedna z prvních, která mě k tomu přivedla. Takže Leo Babauta, Síla jednoduchosti. Na čtvrtý místo dávám už dneska velkou klasiku, je to knížka Mindset, česky vyšla jako Nastavení mysli od Carol Dweck. Naprosto klíčová a zlomová kniha, která vás vlastně učí soustředit se na proces více než na výsledek, podporovat snahu, nejenom cíle. A za mě ta knížka je dost převratná a teorie Carol Dweck je považovaná za jednu z nejpřevratnějších psychologií za posledních 20 let. Rozhodně doporučuji Nastavení mysli Carol Dweck. Na páté místo dávám knížku žákyně Carol Dweck, Angela Duckworth, která analyzovala nejúspěšnější lidi napříč obory a vlastně zkoumala, co ty nejúspěšnější měli společného. A ona napsala knížku, která se jmenuje Grit, česky vyšla jako houževnatost, a ona zjistila, že nejúspěšnější lidé mají vlastně společné to, že mají kombinaci vášně a vytrvalosti. Vášeň, že člověk má rád to, co dělá, má tam nějakou pozitivní emoci, ale zároveň klíčová vytrvalost umět pokračovat po nějakém selhání. Takže to, jak mít vášeň a vytrvalost, se dozvíte v páté knížce Houževnatost od Angela Duckworth. Na šesté místo dávám knihu Atomové návyky, která je poměrně nová a vlastně získala titul New York Times bestseller, myslím, že to bylo v loňském roce. A je to kniha o tom, jak vlastně se učit dlouhodobě návyky, jak umět dělat malý krůčky, ale dlouhodobě. Takže psychologie tomu říká microhabits, mikronávyky, malý krůčky, ale udržitelně a dlouhodobě. Takže to se dozvíte v knižce Atomové návyky, poměrně taky převratná knížka. Na sedmé místo dávám knížku Hluboká práce od Cala Newporta. Cal Newport se dlouhodobě věnuje tématu fokusu, soustředění a vlastně on objevil, že když analyzoval ty nejúspěšnější lidi napříč historii, tak ty nejúspěšnější měli společné to, že měli dlouhý bloky soustředění bez vyrušení. A v dnešní době je to docela těžký, protože neustále nás rozptylují nějaké notifikace, sociální sítě, naši kolegové v práci. V knižce Hluboká práce se naučíte nějaký dlouhodobý návyky, jak se právě umět od těch vyrušení odstínit. A hlavně, proč je to důležitý a jak se člověk může nadizajnovat každý svůj pracovní den tak, aby toho udělal nejenom více, ale právě měl tu takzvanou hlubokou práci. Protože ty zajímavé myšlenky často přicházejí až po čase, právě bez vyrušení. Na osmé místo dávám knížku Chrise Vosse, která se jmenuje Nikdy nedělej kompromis. Chris Voss byl bývalý vyjednavač FBI a ta knížka je naprosto klíčová, co se týče vyjednávání. A za mě ta knížka je hodně zajímavá tím, že ona hodně nabourává ty klasické knížky o vyjednávání, které vlastně jakoby se pak ukázalo, že v praxi moc nefungují. On tam má přístup takzvaného behaviorálního vyjednávání a vlastně jak pracovat s emocema, s podvědomím a učí tam různé techniky, které právě se ukázaly, že fungují a nejsou na první pohled zřejmé, že by fungovat mohly. Takže za mě úplně klíčová knížka k vyjednávání, knížka Nikdy nedělej kompromisy od Chrise Vosse. Na devátý místo dávám knížku Radikální otevřenost, která je o tom, jak lépe komunikovat s druhými, jakým způsobem třeba dávat zpětnou vazbu, jakým způsobem dávat kritiku tak, aby padla na úrodnou půdu. Takže naprosto důležitý dílo, pokud člověk pracuje v nějakém týmu nebo spolupracuje s jinými lidmi, ale myslím si, že se hodí ta knížka i třeba pro rodiče, který nějakým způsobem chtějí posouvat svoje děti. No a na poslední místo, na desátý místo dávám knížku Konec prokrastinace, protože ta mě změnila život úplně nejvíce. A nejenom tím, že jsem ji napsal, ale já sám si ji občas přečtu, protože já jsem tu knížku psal 2 roky a člověk sám ty věci zapomíná. Takže já se občas začtu sám do vlastní knihy a uvědomuji si, že spoustu těch věcí jsem zapomněl. Takže opakování, matka moudrosti a je dobrý se k těm klíčovým knihám vracet. A v tomhle výběru já dávám teda svých 10 knih z osobního rozvoje, který dávám na první místa, které mě ovlivnily nejvíce. A když zadáte kód Petr25 na Audiotéce, tak je dostanete o 1/4 za výhodnější cenu. A já vám přeju, ať se vám daří, ať vám tyhle knížky pomohou tak, jak pomohly mě, a mějte se krásně.